Paní Šedivá, inventarizace městské zeleně, co to vlastně znamená? Pojďte to vysvětlit našim divákům. No, v našem projektu, který se dá říci, že je ojedinělý, co se týče rozsahu i co se týče obsahu, tak máme zachycená veřejná prostranství města ve vztahu k zelení. To znamená, máme město s body, na kterých jsou umístěny stromy. Ty stromy jsou doplněny o to, že víme, jaký je to strom. Ten strom je vyhodnocený, to znamená, víme, jak má k nějakému datu velkou korunu, víme, jaký je jeho zdravotní stav. A současně to, co nám navozuje to, že to máme jedinečné, tak máme ten strom i podchycený ve způsobu jeho umístění a dejme tomu i eventuálního ohrožení lidí. To znamená, víme, v jakém množství lidí kolem něho prochází a v momentu, kdyby byl zdravotně nějakým způsobem poškozený, tak jakým velkým způsobem může ty lidi ovlivnit. To znamená, máme pro správce zeleně jasno v tom, jaké stromy je třeba hlídat a v jakém intervalu. Město Hradec Králové tuhle databázi dělalo i v uplynulých letech, nebo je to novinka, řekněme? Je to v podstatě v této rovině novinka. Měli jsme tady pasport zeleně, to znamená, měli jsme tady jenom lokalizaci těch jednotlivých bodů, stromů, a teď je to prostě doplněno do velké šíře. To, co máme, tak jsou vlastně i fotografické podklady, které znázorňují, jak ten strom je, ale hlavně to, co máme a je výstupem jakoby pracovním ve vztahu k správci zeleně, tak máme databázi, z které vyplývá, do jaké míry a kde je třeba stromy kontrolovat a jak často. Máte třeba informace o tom, jestli jiná města v rámci České republiky mají zpracováno něco podobného? Tak nepochybně mají, ale v této velikosti, v této ploše bych řekla, že jsme opravdu jediní. A určitě jsme jediní v tom, že zachycujeme do inventarizace ten lidský faktor, to znamená pohyb lidí v dané ploše. Velmi děkuji za informace. Prosím.